Čau lidi, tady to je video k 20 odběratelům, takový děkovací malý. A rád bych ještě řekl, že budu teďka dál točit z The Sims 3, z Minecraft serveru, z Craftakusem, ze Survival Games. Potom si někdo psal o normální Minecraft server, takže taky nějaký začnu točit. Mám i svůj, takže možná něco tam začnu točit, nějakou novou sérii. A pak ještě občas vyjdou videa z biatlonu. No, děkuji těm 20 odběratelům a už nebudu víc zdržovat a podívejte se na to video, co jsem připravil, jenom takovou malou blbůstku. Tak jo, tak zase u nějaký z těch her se uslyšíme, čau.